Představte prosím svou postavu Aninky. Aninka je hodná, milá holka, která bojuje za lásku a obětuje pro ní, myslím si, ledacos a myslím si, že je to taková sympatická holka, kterou si diváci podle mě oblíbí. Jakou jste jako dítě měla nejoblíbenější pohádkovou postavu? V dětství jsem měla nejoblíbenější pohádku, která se jmenovala Princezna Máňa. V Zakletém pírku opět nad vším zvítězí láska. Proč je láska v našem životě důležitá? Já si myslím, že bez lásky bychom nemohli vůbec existovat, takže třeba láska pro mě je úplně to nejvíc a láska vám dodá všechno podle mě. Když jste zamilovaní, tak podle mě se vznášíte a úplně je to něco jiného a je to skvělý pocit, takže láska je důležitá a každý si ji zaslouží.